Vítejte u dalšího dílu. Mám tu pro vás několik informací. Na úvod bych se podíval na pár herních trailerů. Tak se pojďme podívat. PEGI 18, PEGI 12, PEGI 16. A aby toho nebylo málo, vyhlašuji slevu na tyto hry právě teď. Dál scháním kolegy do dvou pozic. První je grafik, který bude dělat ikonky, banery a bude mi připravovat různé tabulky na livestreamy. A za druhý člověka, který bude dělat se mnou recenze. Pokud si myslíte, že právě vy jste ten, koho hledám, pošlete mi životopis, portfolio, vaše práce, rodokument, cokoliv, čím byste se mohl odprezentovat na tento e-mail. Ale nechvátejte, udějte si na to čas, ať se co nejlépe odprezentujete. To je to nejdůležitější. Tak a to je pro dnešek ode mě vše. Tak, čau u příštího videa. Jo, gratulujeme výhercům z minula.